Nazdar. Tak posledně jsem vyprávěl o tom, jak jsem zmatený z baterek a zdá se, že baterky byly zmatený ze mě. Dal jsem tomu nějaký čas, měl jsem nějaký prostě jiný věci na práci, takže to tady jako leželo ladem. Trošičku jsem si udělal pořádek v těch kabelech, jo, hele, Velikonoce, super věc, konečně mám trochu volno. Takže jsem si malinko učesal přepěťovky, malinko jsem si tam prostě vyřešil takový nějaký věci, co jsem tam měl. Já mám ještě takovou jako myšlenku, že bych zkusil zveřejnit trošičku víc o tom řídícím systému, který používám. Jestli by vás to zajímalo, tak to dejte do komentářů, protože ten systém mě umožňuje poměrně flexibilně programovat, co mi se s těma baterkama děje. Jo? A samozřejmě to není v uvozovkách profesionální zařízení, v tom smyslu, že by to bylo určené na práci s baterkama. To univerzální zařízení, ono může být levnější a nemusí, jo. Někdy prostě koupíš PLCčko a teoreticky to může být nějaký Siemens logo nebo něco takového a ono to jako nestojí moc peněz. Ale to programování v tom samozřejmě dá trošičku práce a člověku to jako zabere nějaký čas se s tím naučit, ale zároveň to i umožňuje mít jako pod kontrolou, co se s tím děje. Což mě se jako líbí, protože jako nepotřebuju, abych měl nějaký chytrý balancer, který se mi jako na něm rozsvítí červená ledka a řekne mi, máš tam chybu. Jo. Já chci vědět proč, já chci vědět za jakých podmínek, já chci vědět, co se stalo. A to mi tenhle ten systém umožňuje. Takže pokud byste měli zájem, tak to napište do komentářů nebo něco takového. A já třeba udělám video taky o tom, jak vlastně ten řídící systém mám udělaný. Teďka mě čeká teda začít vytěžovat, budu muset na to udělat nějaký úpravy boileru. Takže až se mi to povede, jo, ono to bude chvíli trvat, ale až se mi to povede, tak ukážu to vytěžování, mám to hele zatím v hlavě a nemám čas to dělat, jo. Abych se vrátil k tématu baterky. Mám tady dvě baterky, každá trochu jiná. Jedna je 45 Ah, jedna je 41 Ah, 45 Ah je docela nová, myslím třeba rok stará. Možná dva roky, teď nevím. A 41 Ah ta baterka je jakože dost po smrti. Ta je stará třeba 5 let, jo. Každá má úplně jiný vnitřní odpor. Hele, nebudete tomu věřit, ty baterky jsou asi kouzelný. Oni se mi balancujou. Prakticky, ať s nima dělám, co s nima dělám, tak oni se mi při nějakým jako vybíjení trošičku rozbalancujou. Jasně, ty baterky jsou prostě každá úplně jiná. A po nějaký době udělají jako úplně jako magické kliky a začnou fungovat. Ten provoz je jako pořád stejný, že jo, prostě ráno vysvětne sluníčko, tak se mi to přepne na soláry, vyrábí mi to elektriku, prostě napájí mi to kotel a odpoledne, když na to přestane svítit sluníčko, tak mi to jako malinkou chviličku jede na baterky, pak se to přepne zase zpátky na síť. No teďka při tom, jak mi to jede maličko na baterky, podle toho, co to sluníčko zrovna dělá, tak se mi někdy ty baterky rozbalancujou a někdy se mi nerozbalancujou. Každý večer to sleduju, každý večer si udělám záznam, jaký byl rozdíl těch baterek. Každý ráno k tomu přijdu a ty baterky jsou od sebe sotva desetinu voltu. A já jsem si na to vymyslel balancer, který funguje jako vytěžovač. Když mám elektriku ze soláru, tak mě to balancuje. Když ji nemám, tak mi to nebalancuje, aby mi zbytečně ten ztrátový výkon nešel ze sítě. Hele, vymyslel jsem to úplně dokonale, naladil jsem to úplně dokonale a po týdnu to vůbec není potřeba. Ale vůbec. Ty baterky se sami vybalancují v noci, když ten balancer je deaktivovaný. Já jsem se snažil jako zachytit ten okamžik, kdy se mi ty baterky po tomhle s tom extempore vybalancují sami. A poměrně náhodně se to stane buď už večer, anebo až někdy pozdě v noci. A v jednu chvíli ty baterky z toho rozdílného napětí prostě najednou dělají lup a během hodiny jsou srovnaný na desetinu voltu. Pravděpodobně to má co dočinění s tím, že olověný akumulátory mají nízkou účinnost při tom dobíjení na 100%. Jo? To znamená, ta křivka té účinnosti klesá a teď já, když mám jednu baterku nabitou víc a druhou míň,
tak ta, co je nabitá míň, tak ta se mi jako ještě pořád nabíjí a ta, co je nabitá víc, tak tam už to jako v podstatě jde do té nízké účinnosti a k ničemu to není, jo. A těm baterkám se nestane hele vůbec nic. Takže já jsem vzal schéma svého balanceru, který je složitá, logická struktura s časovačema, se vším, aby to prostě dělalo to, co má, jo, kde si, co si, hele. Tak jsem si udělal takovou analýzu za ty 2 týdny, co z toho se používalo a to, co jsem nepoužívalo, jsem smazal. A zbylo z toho to, že kdykoliv baterka přesáhne 14,5, 14,6 V, tak se na ní pustí ten zatěžovací odpor a trošičku proudu se z ní sebere a pošle se té druhé baterce přes ten odpor. A právě v té chvíli, kdy ty baterky jsou rozbalancované, právě v té chvíli, kdy jsem z nich zrovna bral trochu elektriky a ta nabíječka se je snaží docvaknout úplně na doraz a je jedno, jestli to dělá solární nabíječka, respektive ten MPPT regulátor, anebo jestli to dělá potom ze sítě, když už to běží na síť. Ono se to chová dost podobně, že se ty baterky jako snaží docvaknout na maximum. Tak jenom chráním ty baterky před tím, aby přesáhly to napětí, kdy začínají plynovat, jo? Teďka ještě budu zkoušet, jestli to bude fungovat i s jinýma baterkama, ale zatím to vypadá tak, že jsem celý svůj balancer zredukoval jenom v podstatě na ochranu před plynováním. Zdá se, že za těchto z těch podmínek je ten systém celkem bez problémů schopný využívat jako téměř jakýkoliv baterky, jo. Nesmí asi být nějaký super velký rozdíly. Ale tady, když se prostě podíváš na to, co se s těma baterkama stane, když je zatížíš, tak jedna je evidentně jako úplně jinde. Zdaleka nejedou spolu, tak jako jeli ty 2 stejné baterky, které jsem tam měl předtím. A ono jim to vlastně jako nevadí. Jsem z toho docela mile překvapený teda. Zároveň jsem si tím dost zjednodušil práci. Myslím si, že ta ochrana těch baterek před plynováním má určitý smysl. Protože mě to zřejmě bude jako zmenšovat tu nutnost dolejovat v tom kapalinu. U bezúdržbových baterek to je asi jako bez diskuze, že to je dobrý nápad to mít takhle udělaný. No ale přitom na to nepotřebuje žádný super složitý balancer. Jo. Jako mě to teďka prostě zastanou 2 relátka, které jdou z toho řídícího systému. A já samozřejmě to napětí těch baterek, jo. Každý zvlášť monitorovat potřebuju. Já teda nemonitoruju napětí těch baterek každý zvlášť, ale v tom schématu je vidět, že já si beru napětí celkový a napětí v prostředku mezi těma baterkama a napětí té baterky, která jakoby není od nuly, tak to si tam dopočítávám. Jo?